Ahoj! Je tady další příběh z minulosti, za nímž se tentokrát vypravíme do Itálie. Vzhledem k tomu, že se jedná o menší venkovskou komunitu nedaleko Bergama, Dochází tady k neustálému opakování týchž příjmení. Reálně to vypadá, že se tam každý jmenuje stejně. Takže ačkoliv jsem se snažila některá opakující se jména záměrně vynechávat, omlouvám se, pokud v tom nastane trochu zmatek. Ale teď už se vraťme zpět do 8. prosince roku 1870, kdy celá Lombardie slavila svátek neposkvrněného početí Pany Marie. I služebná Giovanna Mota využila této příležitosti a požádala své zaměstnavatele, aby mohla navštívit rodiče v nedaleké vsi Suizio. Giovanni Battista Ravasio a Maria Elizabeta Lecky z okrajové části obce Botanuko zvané Kašíne vnímali dívku spíše jako svou dceru, než jen obyčejnou služku a ochotně jejímu přání vyhověli. Říkalo se, že si manželé Giovanu drží pro její vynikající chování a spolehlivost a jsou proto ochotní s zpřimhouřit oko. Toho rána mezi sedmou a osmou, tedy čtrnáctiletá dívka, kráčela s posvěcením svých zaměstnavatelů po starobilé vozové cestě spojující Botanuko a Suizio vstříc příjemnému volnému dni strávenému s rodiči. Na jejich práh však nedošla zmizela mezi strouhami lemovanými morušovníky a sněhem poprášenými poli, na nichž ulpívala studená raní mlha. Bylo půl deváté, když se ve farním kostele v Botanuku rozezněl zvon, aby oznámil konec druhé mše a věřící se začali pomalu trousit do svých domovů. Byla mezi nimi také žena jménem Emília Biffy, Ušla od kostelních vrat přibližně 70 metrů, když si povšimla, že vedle cesty leží šátek. Byl pěkný a zdál se téměř nový, žena si jej proto nic zlého netušíc vzala. Jiný, rovněž zdánlivě bezvýznamný nález, učinil toho dne Antonio Sála, když u jedné opuštěné chatrče za Spatřil ležet na zemi svatý obrázek s podoby znou papeže Pia IX., jenž byl na rubové straně podepsán Giovanniným jménem. Šedesátiletý sedlák Batista Mara se zase toho dne vypravil na své pole prozelí. Když si vykopal několik hlávek a jel se tlouci motykou o vzrostlou moruši, aby oklepal ulpělou zeminu, povšiml si, že z dutiny u stromu co si vyčuhuje. Byly to vnitřnosti, patrně zvířecí, které jsem dle Marova mínění umístil některý z hajných jako návnadu na lišku. Více tedy nedbal tohoto objevu a klidně pokračoval v cestě. Sedlák nemohl tušit, že i tento nález neblaze souvisí s čtrnáctiletou Jovanou, která se měla podle všeho nalézat na návštěvě u rodičů. Když se v pátek odpoledne začalo smrákat a dívka se do domu svých zaměstnavatelů stále nevracela, začalo se to i doposud posud trpělivému panu Ravásiovi jevit jako na výsost podezřelé. Tak spolehlivé děvče, jako byla Giovanna, by ze své vůle nikdy neporušilo smluvenou dohodu. Ještě téhož večera se proto vypravil k dívčiným rodičům, kde ke svému velkému překvapení zjistil, že zde Giovanna vůbec nebyla a nikdo o ní nic neví. V sobotu ráno, hned za rozbřesku, tak Ravasio za pomoci svých sousedů zahájil velkou pátrací akci v okolí cesty vedoucí do Suízia, v obavách, že čtrnáctileté děvče mohlo po cestě potkat nějaké neštěstí. Nemuseli hledat dlouho, vedle kůlny na nářadí, která stála na poli zvaném Tabioto, přibližně 50 kroků od silničky vedoucí z Kašíne do Suízia, nalezli Giovannino mrtvé tělo v otřesném stavu. Dívka ležící v nepřirozené poloze na zemi byla nahá. Jediným kouskem oděvu byla punčocha na levé noze. Nebýt této jediné známky běžného každodenního života, Zdálo by se, že se šokovaní obyvatelé Botanuka ocitli na jatkách či na místě útoku dravé šelmy. Giovanna byla brutálně poškrábána a z jejího pravého lítka vyrval neznámý pachatel kus masa. Potud by neskušený pozorovatel mohl skutečně nabít dojmu, že na dívku zaútočilo nějaké zvíře. To by jí však jen stěží ucpalo ústa hlínou a rozpáralo jí přední část těla nějakým ostrým nástrojem od hrudníku až k podbřišku. Při pohledu na prázdnou dutinu břišní si Batista Mara, který byl rovněž součástí pátrací skupiny, teprve uvědomil onu hrůznou souvislost se svým včerejším nálezem. Na plochém kameni vedle dívčiny hlavy někdo pedanticky vyskládal jehlice, Jimiž měla toho dne upravené své dlouhé vlasy. Všech deset hrotů směřovalo k hlavě oběti. Význam této podivné symboliky však obyvatelům malé lombardské vesničky unikal. Lidé, kteří se schromáždili na místě nálezu, byli touto nevídanou brutalitou zcela šokováni. Znamenalo to, že se mezi nimi pohybuje netvor, kdo jiný by dokázal takovým způsobem naložit s tělem mladičké bohabojné dívky? Úřední delegát Karmináty Giovan Batista si nemohl dovolit být zmítán emocemi, když ještě téhož dne učinil oficiální zápis zanesený do archivu pod číslem 33 následujícího znění. Já, níže podepsaný úřední delegát civilního stavu, konstatuji, že v zimě 10. prosince 1870. roku v 8 hodin ráno v Tabiotu mezi Botanukem a Suiziem byla nalezena mrtvola mladé dívky jménem Giovanna Motta de Furono Ausilio a Salvadore Carolina ve věku nedožitých 15 let, narozené a bydlící v Suiziu a žijící trvale s Ravásiem Batistou v Kašíne. Poté byl případ předán do rukou královských karabiniérů, kteří se jali propátrávat bezprostřední okolí ve snaze nalézt vražednou zbraň či jakékoliv stopy, které by mohly vést k dopadení pachatele tohoto hrůzného činu. Přesto byli opět úspěšnější prostí občané Botanuka. 27-letý Giacomo Previtali, který se z vlastní vůle rozhodl s pátráním pomoci, Nalezl ještě téhož dne za chatkou, kde byl již dříve objeven Jovanin svatý obrázek, kus masa ukrytý ve slámě. Jak se ukázalo, byla to část lídka, kterou útočník nebohé dívce vyrval z těla. Na jiném místě se Luigi Albány, 52-letý sedlák, právě vracel společně se svým bratrem po celodenní práci na poli domů, když si povšiml, že skupky kukuřičných listů, ležící nedaleko od cesty, vysí rukáv. Byly to šaty zavražděné Giovany, které jsem kdo si ukryl. Látka byla ještě celá promočená, jako by předtím šatstvo leželo venku ve sněhu. Vzhledem k tomu, že toto pole bylo již jednou karabiniéry prohledáváno, usuzovalo se, že je sem mohl pachatel ukrýt krátce předtím, než je pan Albány objevil, což by znamenalo, že si počíná velmi neopatrně a nebude tak obtížné jej dopadnout. Další důležité detaily mělo dostávajícího vyšetřování vnést ohledání těla, které provedl obvodní lékař Antonio Garzaroli z Botanuka. Vzhledem k tomu, že to bylo vůbec poprvé, kdy se ve své praxi setkal s vraždou tohoto typu, byli k pitvě povoláni rovněž lékaři Girolamo Previtáli a Michelangelo Galisbergama. Ti dospěli k závěru, že dívka zemřela v týžden, kdy odešla z domu pana Ravásia, tedy 8. prosince. S ohledem na časový odstup s ním spojenou míru rozkladu těla, a také podmínky, v nichž se nacházelo, tedy vrstva odtávajícího sněhu, však nebylo možné určit přesný čas smrti. Pochybnosti panovaly rovněž ohledně příčiny. Zatímco doktor Previtáli spekuloval, že smrt mohla nastat v důsledku udušení, Gali oponoval slovy, cituji, jediným údajem hovořícím pro udušení by byla čistě na základě indukce zemina v ústech, ale je třeba poznamenat, že oběť mohla vdechovat vzduch nosními dírkami. Nemůžeme tedy předpokládat, že došlo k udušení, tím spíše, že ohledání proběhlo několik dní po smrti. Nebyla-li tedy příčinou smrti asfixie, dívka by tak jako tak zemřela v důsledku masivní ztráty krve. Nescela přesná rekonstrukce činu, který byl onoho čtvrtečního rána spáchán, zní tedy takto. Pachatel se s Jovanou setkal na cestě a vylákal ji, či násilím přiměl, aby jej následovala k opuštěnému domku na nářadí. Zde ji začal svlékat, čemuž se ochromená čtrnáctiletá dívka začala po chvíli bránit. O tom svědčí skutečnost, že šaty nebyly příliš potrhány ani potřísněny krví zatímco na holém těle, především na stehnech, ramenou a pažích, utrpěla Giovanna množství hlubokých škrábanců a oděrek. V okamžiku, kdy útočník dívku přemohl, jí ucpal ústa zeminou, aby nemohla křičet, a následně do ní začal bezhlavě bodat velkým, velmi ostrým nástrojem, jímž později tělo také podélně rozřízl a vyjmul část vnitřních orgánů. Tento řez pronikl až k páteři a takřka rozpůlil mrtvou vedví. Lékaři se zpočátku domnívali, že pozice s doširoka roztaženýma nohama, v níž byla Giovanna nalezena, jasně naznačuje sexuální násilí. Posléze však dospěli k závěru, že pachatel dívčina stehna roztáhl proto, aby si usnadnil rozřezání těla. Na místě nebyly nalezeny žádné stopy semene, což ovšem neznamená, že nemohly být později smyty odtávajícím sněhem, v něm štělo leželo. Na základě těchto zjištění nicméně Previtály a Gali dospěli k názoru, že primárním vrahovým motivem nebyl sexuální akt, nýbrž násilí páchané na oběti. Kromě bodnořezných ran měla na stehnech rovněž množství drobných bodných ranek, odpovídajících velikostí jehlicím do vlasů, které vrah poté, co dokončil své dílo, úhledně vyskládal na plochém kameni vedle těla. Jakkoliv se zdálo, že pachatel tak neslíchaného činu bude v malé uzavřené komunitě rychle dopaden, opak byl pravdou. Svědek Gian Batista Rota a Rosa Previtáli sice zahlédli onoho rána v poli jakéhosi světlovlasého mladého muže v tmavém oblečení, ani jeden z nich jej však nedokázal identifikovat. Podezření zpočátku padlo na Abrama Esposita, zedníka ze Suizia, který byl také 18. prosince zatčen. Ukázalo se nicméně, že má pevné aliby a byl opět propuštěn na svobodu. Zatímco tedy v okolí obcí Botanuko a Suizio probíhalo v následujících dnech a týdnech detailní pátrání po jakýchkoliv vodítcích, které by mohly karabiniéry přivést na stopu vraha, Žádná z těchto akcí se nesetkala s úspěchem. Když dvorní rada Bergamského soudu 2. března prohlásil, že pátrání je ukončeno a další řízení se z důvodu nedostatku stop nekoná, zdálo se, že Giovanni na smrt zůstane nepomstěna. O mnoho horší bylo ovšem vědomí, že se brutální sadista i nadále pohybuje někde v okolí a může kdykoliv udeřit znovu. Nemohli tušit, že Giovanna nebyla první a ani poslední napadenou dívkou a že smrt se brzy na botanu kos zas. Od rozhodnutí dvorního rady uplynulo pět měsíců. Bylo 27. srpna roku 1871 a vlahé a však teplé jitro slibovalo nádhernou slunečnou neděli, když se 28-letá Elizabeta Panončely vypravila po šesté ze svého domu v Botanuku aby odnesla dva koše plné kuřat na ohrazené pole nedaleko panství Kampáco, kde byl správcem její manžel Giovanni Antonio Frini. Tato cesta na panství a zpět ženě většinou nezabrala více než hodinu, a to ani když byla obtěžkána na plnými koši. Jenže minuty ubíhaly a Elizabeta se nevracela. Frini měl stále ještě na paměti ohavnou vraždu mladé Giovanni, když se tedy manželka neobjevila ani před devátou doma, vypravil se směrem ke kampácu zjistit, co ji tak zdrželo. Již se blížil k panství, když si povšiml, že nedaleko od cesty, na poli zvaném Zaníno, někdo leží. V ten okamžik pochopil, že se jeho nejhorší předtuchy právě naplnily. Elizabeta byla nahá a její tělo spustošeno jako po útoku divoké zvěře. Jedinou útěchou pro zdrceného Dona Friniho bylo, že většinu zranění utrpěla až po smrti. Pachatel ji všeho hrubě uškrtil provazem, který stále ještě ležel opodál vedle hromádky jejího šatstva a odhozeného čepce. Zjištění, že přední část jejího těla byla rozpárána a v zádech měla zapíchány jehlice do vlasů, nenechalo místní na pochybách, že jde o stejného pachatele jako v případě nebohé Giovany. Bližší specifikaci stavu, v němž bylo tělo další oběti nalezeno, pak přinesla lékařská zpráva. Podle ní se na hrdle Elizabety Panončely nacházel otisk škrtidla 26 cm dlouhý a 1 cm široký. Kůže kolem této prohlubně byla potrhána v důsledku silného utažení asi metr dlouhého provazu, který byl také nalezen na místě činu. Při pohledu na škrábance kolem strangulační rýhy nebylo nijak obtížné si představit, která se Elizabeta zoufale pokoušela strhnout si improvizovanou oprátku z krku a neúspěšně bojovala o svůj život. Lékaři usuzovali, že ji vrah přepadl ze zadu a přehodil jí pro vás přes hlavu. Ten byl však buď to příliš dlouhý, nebo vržený dál, než bylo potřeba. Na každý pád se i hned neovinul kolem krku přepadené, jak útočník očekával, ale zachytil se pod jejím levým jadrem, jak naznačovala zarudlá rýha v tomtéž místě. Zavražděná žena byla robustní a kyprá. V oblasti prsou velmi vyvinutá, což bylo v té době ještě umocněno kojením čerstvě narozeného miminka. Pro vás se tedy nejprve zařízl ženě do masa pod ňadrem, poté jej však tažná síla vyvíjená útočníkem uvolnila. Konečně přitáhl lano ke krku oběti a utahoval, dokud nepřestala dýchat. Modřiny a oděrky na zádech a zadní straně stehen zavražděné vznikly dle úsudku lékařů až posmrtně, kdy bylo již bezvládné tělo odtaženo do pole. Šaty oběti nebyly stejně jako v případě Giovanni Moty poznamenány krví. Pachatel tedy musel ženu nejprve zvléknout. Poté ji zasadil několik bodných ran do zátilku a dozad jí jako tři vrcholy rovnostraného trojúhelníku zapíchl tři jehlice do vlasů. Další pak byly roztroušeny v pšenici poblíž těla. Následně Elizabetu otočil, několikrát ji bodl do pravé paže a jedním dlouhým řezem otevřel břišní dutinu. Vnitřní orgány si tentokrát neodnesl, ale nechal je volně vyvržené na místě činu. Co se týče možného sexuálního útoku, ani zde si lékaři nebyli zcela jistí. Žena absolvovala již několik porodů, přičemž k poslednímu došlo pouhých několik měsíců před vraždou. Vzhledem k roztažení poševního vchodu a absenci stop spermatu na těle, tedy nebylo možno posoudit, zda se Elizabeta stala obětí znásilnění či nikoliv. Dle zvoleného módu operandy nebylo nejmenších pochyb o tom, že pachatelem je týž muž, který před devíti měsíci zkrátil život čtrnáctileté Giovanny Moty nebo jeho věrný napodobitel. Zpráva o další děsivé vraždě se rychle roznesla po vsi i bezprostředním okolí a vyvolala nejen zděšení, ale rozdmíchala také vlnu nejrůznějších klepů. Podle nich nemohl být pachatelem nikdo jiný než Luigi Comerio, sedlák ze Suízia. Nebylo totiž žádným tajemstvím, že se Elizabetě vemlouval do přízně, aniž by bral ohledy na to, že je již provdána a má rodinu. Dva dny po vraždě, tedy 29. srpna, proto zaklepali karabiniéři na Komériovi dveře a odvedli si překvapeného muže v poutech. Během výslechů však vyšlo najevo, že se v době vraždy nepochybně nalézal ve svém domě, což také potvrdilo několik příbuzných. Luigi byl tedy stejně jako prvé Abramo Esposito potupně propuštěn. Možná by se skutečnému pachateli i tentokrát podařilo vyváznout bez trestu, nebýt svědků, kteří svou výpovědí stočili pozornost jeho směrem. Dvě nejmenované ženy mířily toho dne rovněž do kampáca, když si všimly, jak se z pšeničného pole zdvihá jakýsi mladý muž. Tvář měl celou zarudlou, jako by měl za sebou náramně vyčerpávající fyzický výkon. Tehdy si svědkyně povšimli, že není sám, ale leží vedle něj nějaká žena. Nesprávně proto vyhodnotili celou situaci tak, že si ti dva zkrátka odskočili na zapřenou do pole užít si trochu těch tělesných radovánek. Ačkoliv by za to nedali ruku do ohně, ten muž se podle nich náramně podobal jednomu mladíkovi, kterého od vidění znali ze vsi. Sedlák Giovanni Brávy, který se pohyboval nedaleko místa činu, zase narazil krátce poté v poli na mladíka, který spěšně chvátal pryč. Bezpečně jej poznal, byl to 22-letý Vincenzo Verzény, který žil s rodinou na statku nedaleko Botanuka. Muži se zastavili jen na pár nezávazných slov, proto Brávy mu připadalo zvláštní, že jej mladík úzkostlivě žádal, aby se o jeho přítomnosti zde nikomu nezmiňoval. Když byla později oběma svědkyním předložena podobenka Vinčenza Verzényho, obě schodně potvrdili, že jde o téhož muže. Mohl by to tedy být skutečně on, ten netvor, který měl na svědomí obě dvě vraždy? Byl to přece takový tichý a nenápadný mladík. Jak se tato informace předávala od úst k ústům, dostala se až k uším osmnáctileté Marii Previtáli ze Suízia, která pracovala jako pradlena v dnes již zaniklé obci Čero. Když zaslechla, o čem se ve vsi povídá, a že byla zavražděna další žena, rozhodla se i navzdory hlubokým obavám přihlásit na policii a odvyprávět zde svůj příběh. V sobotu o svátku svatého Alexandra, tedy den před Elizabetinou vraždou, procházela Maria kolem půl jedné odpoledne cestou do Suízia skrze Botanuko. Když prošla v sí a kráčela po silničce mezi poli, zaslechla za sebou přibližně po sedmistech metrech čísi spěšné kroky. Když ji dotyčný dohnal a srovnal s ní krok, uvědomila si, že je to její vzdálený bratranec Vincenzo. Ačkoliv nebyli přímí příbuzní, dobře jej znala zatímco mladík si se střenčinou totožností, jak se zdálo, vůbec jistý nebyl. Tázal se jí totiž, zda pochází ze Suizia a ke které rodině náleží. Maria sama nevěděla, proč v té chvíli zalhala. Na každý pád se v té situaci necítila vůbec dobře. Znepokojoval jí chvat a netrpělivost, s níž Vincenzo pronásledoval i divoký výraz v jeho očích. Doposud ale nic nenaznačovalo, že by se mohlo toto setkání nepříznivě zvrtnout, až do okamžiku, kdy Maria pravila, že je dcerou do nakrypy ze Suízia. Jakmile se Vincenzo přesvědčil, že dívka není jeho příbuznou, chytil ji jednou rukou z prutka kolem pasu, strhl ji z hlavní cesty a táhl ji na úzkou pěšinku, lemující pšeničné pole, které dle pachtovního práva náleželo právě Verzéniovým. Děvče ovšem začalo křičet, mladík jej proto schodil do pole, kde zůstalo ležet skotníky vyčuhujícími mezi řadami pšeničných klasů. Bolestivý pád ovšem Mariu neumlčel, rozkřičela se ještě víc, což Vinčenza přimělo, aby jí jednou rukou zakryl ústa a druhou pevně sevřel kolem krku. Maria zoufale lapala podechu, nebyla již daleka ztráty vědomí přesto si stále poměrně ostře uvědomovala jednotlivé obrazy a věmy. Sukni, která se jí pádem vykasala a nyní se jí nepříjemně lepila na potem zvlhlá stehna, i vlnící se pšeničné klasy, které jí jako neprostupná hráz bránili dohlédnout na cestu. Náhle si uvědomila, že tlak vyvíjený na její hrdlo povolil. Vincenzo si byl vědom, že se mu dívku nepodařilo odtáhnout tak daleko, jak zamýšlel, a silnice byla stále na dohled i na doslech. Obezřetně se tedy rozhodl zkontrolovat, zda se neblíží někdo, kdo by mohl překazit jeho počínání. Marie se naskytla ideální příležitost k útěku, přesto nebyla stále ještě omráčená z nedostatku kyslíku a k smrti vyděšená schopná pohybu. Neměla dostatek sil se zvednout a dát se na útěk. Bratranec se ostatně po chvíli vrátil. Další násilný nápor, který Maria očekávala, se však nedostavil. Vincenzo k ní jako ve snách poklekl, uchopil ji za obě ruce a zatímco je pevně držel ve svých, hluboce se děvčeti díval do očí. Maria se vzlikajíc dovolávala milosrdenství svaté pany. Mladík však jako by ji neslyšel přesto náhle nechal její dlaně vyklouznout a beze slova jí naznačil, že může odejít. S touto traumatizující zkušeností se dívka svěřila pouze své rodině. Podat oficiální oznámení o tomto činu z přirozeného ostychu odmítala. Brutální vražda Dony Paňončely ji však přiměla změnit názor. Když o patnáct dní později učinila svou výpověď a ukázala prstem na Vincenza Verzényho, ten uvedl, že zaslechl před lékárnou nějaké povídačky o tom, že měl kdo si schodit mladé Krypovic děvče do jejich pole. On sám se nicméně nacházel tou dobou na opačné straně vesnice. A pokud by mohl o tomto napadení někdo něco vědět, pak spíše Luigi Comerio. O něm se prý lékárník několikrát zmiňoval a vykládal rovněž, že měl to nebohé děvče dokonce rdousit. Sám Verzény prý svou vzdálenou sestřenici vůbec neznal a nikdy se s ní nesetkal. V případě zavražděné Elizabety mladík přiznal, že se sice pohyboval toho dne poblíž místa činu, nebyl ovšem pachatelem, nýbrž světkem. Na vlastní oči prý viděl dva místní muže, Antonia Sálu a Giuseppe Suardiho, kterak se s ženou potýkají. Zatímco první jí jmenovaný ji držel za nohy, Druhý si prý všiml, že je Verzény pozoruje a začal mu vyhrožovat, aby okamžitě zmizel. Ačkoliv tedy Verzény svou účast na přepadeních vehementně odmítal, Maríino svědectví představovalo zásadní zlom v případu. A jakmile byla tato bariéra mlčenlivosti prolomena, začali se ozývat další a další místní obyvatelé, kteří viděli Verzény ho hovořit nejen s Elizabetou, ale také s první obětí Jovanou – a co víc, na povrch začala vyplouvat svědectví dalších žen, které byly tímto mužem rovněž napadeny. Kdo tedy byl tento 22-letý mladík, jemuž jeho násilné chování dosud tak beztrestně procházelo? Vincenzo Verzény se narodil 11. dubna roku 1849 v Botanuku do Rolnické a však nikoli v chudé rodiny. Klan při rodině Giacoma Verzényho byl vpravdě početný a na statku za zavsí, kde malý Vincenzo vyrůstal, tak žili společně s jeho rodiči a čtyřmi bratry také rodiny jeho strýce a tety, což nebylo v rolnických oblastech na severu Itálie v té době nijak neobvyklé. Mezi obyvateli vesnice měli Verzéniovi pověst bigotních, lakomých a nečistotných lidí, v obci se ku příkladu žertem říkalo, že rodina našetřila na své rozsáhlé lány půdy tím, že místo polenty raději objedvala hlínu. Důvodem této nepřízně však nebyla jen jejich schánčlivost a uzavřenost před vnějším světem. Vincenzův otec měl násilnickou povahu, umocněnou častou konzumací alkoholu, a dva jeho strýcové trpěli kreténismem. Hoch měl navíc od narození deformovanou pravou nohu, takže na ně napadal, což jej z části izolovalo od ostatních dětí a jejich pohybově náročnějších her. Nebyla to ovšem jen fyzická indispozice, ale také zákazy rodičů, které chlapce drželi stranou od ostatních vrstevníků. Krátkou dobu sice navštěvoval městskou školu, ale nenaučil se zde číst ani psát a rodiče jej tedy záhy do města posílat přestali. Vincenzo byl totiž velmi náladové a vznětlivé dítě se sklony k agresi a sadismu. Jediným místem, kde mohl dát naplno průchod těmto svým představám, tak byl od jeho dvanácti let domácí kurník, v němž ukryt před zraky ostatních rdousil drůbež, aby pak zděšeným rodičům tvrdil, že dovnitř musela dozajista proklouznout kuna, která takový masakr způsobila. Tyto násilné epizody manželé pochopitelně úzkostlivě tajili, v přesvědčení, že podaří se uchovat tajemství v rodině a udržet Vincenza pomocí zákazů a příkazů víceméně doma, nemůže se nic zlého přihodit. Jedním z nemnoha míst, které Hoch v Botanuku později navštěvoval, byl tedy Farní kostel. Ani pravidelné rozmluvy s tamním knězem jej však nedokázali zbavit utkvělých představ a temných tužeb. Na rozdíl od svých vrstevníků byl totiž chlapec předčasně vyspělý, doslova posedlý nahým ženským tělem, jež mu dosud nebylo umožněno poznat, a především představou násilí, které by na něm mohl napáchat. Uspokojení těla i mysli proto nalézal v sebe ukájení, a rozptýlení od těchto myšlenek v tvrdé práci a dlouhých vyčerpávajících procházkách. Když tedy právě nepracoval s rodinou na poli, rád se sám toulal okolní krajinou, kde znal brzy již každý kámen. Zatímco si tedy starší mládenci ze vsi začali pomalu namlouvat děvčata, Vincenzo se procházel s tinými zákoutími či rozlehlými zlatavými lány polí sám se svými temnými myšlenkami. Společnosti něžného pohlaví se rozhodně nevyhýbal, byla to však právě vůle jeho rodičů, kteří mu bránili se s některým z děvčat z Botanuka zasnoubit. Velmi dobře věděli proč. Bylo ovšem jisté, že tlak, který se po léta hromadil v mladíkově neklidné mysli, začne jednoho dne unikat a dopady budou zničující. Spirála násilí a smrti se roztočila roku 1867 kdy Vincenzo oslavil své osmnácté narozeniny. Vyrostl z něj pohledný, světlovlasý muž s plavým knírem a pravidelnými rysy, jenž by na první pohled působil sympatickým dojmem, nebýt jeho věčně zachmuřeného výrazu a podezřívavého postranního pohledu, jímž častoval každého, kdo jej na ulici míjel. Signifikantní bylo také jeho kulhání, které se sice s věkem zlepšilo, znemožnilo mu ovšem nastoupit vojenskou službu. Všem svým zvláštnostem navzdory byl však Vincenzo v obci považován za zcela normálního, málomluvného mladého muže, který by jistě nebyl schopen ničeho zlého. To prosincové ráno bylo temné a chladné. Na statek v němž společně žili rodiny Verzéniových se snášel sníh. A dvanáctiletá Mariana ležela ve své posteli v prvním patře. Před několika dny je schvátila lehká forma pelagry, dnes již takřka zapomenuté choroby, zvané také lombardské či červené malomocenství. Příčinou tohoto onemocnění, které koncem 19. století decimovalo italský venkov, byla jednotvárná strava a s ní související avitaminóza tedy konkrétně nedostatek vitamínu B3 neboli niacinu. Souvislost mezi výskytem této choroby a nedostatkem niacinu však byla lékaři potvrzena až roku 1937. V době našeho příběhu se tedy ještě všeobecně věřilo, že za vším stojí toxické látky obsažené v kukuřici, která byla chudými venkovskými lidmi hojně konzumována. Dvanáctiletá Mariana, které lékař doporučil odpočinek na lůžku a vyváženou stravu, prostou kukuřice, se naštěstí začala z prvotních příznaků po několika dnech zotavovat. Přesto se stále cítila slabá a malátná. Za okny se ještě ani nezačalo rozednívat do dalšího šedivého prosincového dne, když Marianu probudil ze sna pocit, že se nemůže nadechnout. Nebyl to ovšem hrozivý sen ani projev choroby, Někdo jí vší silou tiskl oběma rukama hrdlo. Jak paralizovaná dívka těkala očima po pokoji, rychle přivykala všudy přítomné předjitřní tmě. Člověk, který na ní obkročmo seděl a rdousil ji, však zůstával temným stínem. Slyšela jen jeho hlasité funění a vrčení ne nepodobné rozlícenému zvířeti. Dívka zcela ochromená strachem se pokusila alespoň prudce vykopnout nohama a útočníka od sebe odrazit. Podařilo se jí sice zasáhnout jej chabě do břicha. Byla však relativně malá na svůj věk a příliš oslabená chorobou, než aby se mohla měřit se silným mladým mužem, který ji svíral. V ten okamžik však stisk polevil. To, co Mariana nemohla v potemnělém pokoji vidět a přes pokrývku ani cítit bylo, že útočník právě vyvrcholil. Jak do dívčina hrdla začal znovu proudit vzduch, využila okamžitě té chvíle a vydala ze sebe jediný dlouhý útrpný výkřik. Povik v patře zburcoval Marianinu matku Mariu a tetu Terezu, které okamžitě spěchali ke schodišti vedoucímu do dívčina pokoje, kde se střetli s Vincenzem. Mladík je uklidňoval slovy, že sám zaslechl ze sestřenčiny ložnice křik a šel se podívat, co se stalo. To bylo poněkud nepravděpodobné vysvětlení, vzhledem k tomu, že dvě obytné budovy statku, které obývaly Verzényho rodiče a rodina jeho strýce, spolu sice sousedili a byli průchozí, mladík by se nicméně jen stěží dostal do patra sousedního domu dříve než jeho vlastní obyvatelé. Tereza byla navíc přesvědčena, že Vincenzo nemířil po schodech nahoru, nýbrž scházel dolů. Mariana však bratrance nepoznala. Byla příliš zaskočená tím nenadálým útokem, než aby byla její mysl schopná přisoudit jej někomu, koho tak dobře znala. Vzlikajíc opakovala, že do domu vniklo nějaké individuum a pokusilo se jí ve spánku zardousit. Zatímco matka napadené byla zhrozena, tetička se pokoušela celou situaci zlehčit slovy, že děvče možná jen začalo v noci tak silně škrábat v krku, až si vyfantazírovalo, že jej někdo rdousí. Podala tedy Marianě saze utřené s česnekem, aby ty červy z jejího hrdla vypudila. Maria však těchto osvědčených babských receptů nedbala a hned následujícího dne odvedla vzlikající dceru k doktoru Garzarolimu, kde mu převyprávěla, co se o né noci přihodilo. Lékař zaznamenal, že má dívka skutečně opuchlý krk a krví podlité oči. Důsledně tedy nabádal obě dvě ženy, aby byly obezřetné. Vypátrali, kdo by mohl být o ním útočníkem a následně jej nahlásili starostovi. Marianě pak předepsal lék na bolesti hrdla a poslali ji domů odpočívat. Tím také veškeré vyšetřování skončilo. Ačkoliv Marianina matka nejspíš tušila, kdo by mohl být o ním nezvaným nočním návštěvníkem, ve strachu z prudké povahy a nepředvídatelných reakcí Vincenzova otce se bála cokoliv podniknout. Celý incident byl tedy ututlán a první násilné napadení člověka prošlo Verzenemu bez povšimnutí. Uplynul rok. Znovu přišla zima, která jakoby paradoxně přiživovala vnitru mladého Vincenza neutuchající oheň žádostivosti a chtíče. Již okusil, jaké to je svírat v rukou místo slepičího krku hrdlo lidské a ten pocit byl natolik opojný, že jej musel zakusit znovu. Bylo 11. prosince, čtyři hodiny odpoledne a na kraji se již snesla tíživá tma. 25-letá Barbara Brávy právě mířila z čera do farního kostela v Botanuku na misijní bohoslužbu, když se k ní náhle připojil neznámý muž. Jak tak kráčel po jejím boku, zavadil o Barbaru čtyřikrát či pětkrát loktem. Následně předstíral, že se chce na něco zeptat. Než však stačil doříct větu, obtočil Barbaře kolem krku kapesník a začal táhnout. Žena se zpočátku domnívala, že jde o nějaký žert, když ale stisk zesílil, začala ji přemáhat panika. Muž jehož věk nedokázala ve tmě odhadnout, Odvlekl Barbaru z cesty do pole, kde ji povalil do sněhu. Žena se ze všech sil snažila bránit. Osvobodit se z pevného sevření neznámého útočníka však nedokázala. I ona měla to štěstí, že Verzény dosáhl vyvrcholení dřív, než jí stihl vážně fyzicky ublížit. Na neosvětlené cestě bohužel panovala taková tma, že žena později nebyla schopna útočníka identifikovat. Nedokázala říci, jak vypadal a něco měl na sobě. Všimla si pouze, jak se mu na hrudi bliští knoflíky a že má na hlavě klobouk, jaký nosí bohačí sedláci. O několik dní později došlo k dalšímu napadení. V tomto případě se obětí stala 35-letá Margarita Esposito, žena čerského lihovarníka, která stejně jako Barbara mířila do botanuka na misijní bohoslužbu. Verzény se tentokrát ani nepokoušel předstírat nezávaznou konverzaci. Rovnou k ženě ve přistoupil, sevřel jí oběma rukama hrdlo a povalil ji na zem. Poté si na ní obkroč sedl a kolenem se jí zapřel do břicha, aby zmírnil její odpor. Margerita se ovšem nemínila dát jen tak lacino. Byla to statná venkovská žena s nevýdaným fortelem, a všechnu svou sílu nyní koncentrovala v jediné snaze ze sebe útočníka se třást. Ačkoliv jí pevně svíral hrdlo, Margaritě se podařilo uchopit násilníka za vyšpulený spodní ret a zatáhnout za něj tak silně, že se v bolesti stáhl. Žena se tak mohla vykroutit z jeho sevření a znovu se postavit na nohy. Muž, který pochopil, že zde zřejmě více nezmůže, se tedy klopotně zvedl a za nelidského chroptění se dal na ústup. Ani tato žena se bohužel se svou zkušeností nikomu nesvěřila a verzényho jeho počínání tak zůstalo i nadále neodhaleno. Frustrován z tohoto spackaného pokusu, se tedy mladík o týden později rozhodl vynahradit si tento neúspěch. Ve snaze zvýšit pro tentokrát své šance, si vyhledl drobnou dvanáctiletou dívku, která kráčela v sedm hodin ráno po venkovské silnici do školy. Přestože byla ještě tma, Angela Previtáli okamžitě poznala v mladíkovi, který ji na cestě oslovil, Vincenza Verzényho. Neočekávala od něj však nic zlého. Znala jej jako toho tichého, uzavřeného mladého muže, který většinu svého času tráví na poli nebo potloukáním se v okolních lesích. O to větší bylo dívčino překvapení, když ji náhle prudce sevřel zápěstí a začal ji táhnout od cesty k nedaleké chatce. Vystrašená Angela se rozplakala a začala hlasitě křičet, což Verzenyho z neznámého důvodu přimělo vzdát se svého záměru a dívku propustit. Neúspěšný útok na Donu Esposito jej zřejmě připravil o veškerou sebejistotu, kterou během předchozích útoků nazbíral neboť v následujících měsících k žádným dalším napadením nedošlo. Verzény o sobě dal znovu vědět až 10. dubna, na druhý svátek velikonoční, kdy na poli u Botanuka zaskočil po starší rolnici Mariu Gali. Pakliže by toto setkání mělo být označeno za přepadení, pak jedině loupežné. Mladík totiž ženě v tomto případě pouze strhl z hlavy šátek a odmítl jej vrátit. Maria si nejprve myslela, že si z ní ten holobrádek tropí žerty. Ten však šátek zbalil do kapsy a beze slova odešel. Trvalo celé měsíce, než se dotyčné ženy odhodlali promluvit, a všechny informace tak jedna po druhé vyšly na jeho. Jakmile se tak ovšem stalo, 22letý mladík se stal okamžitě hlavním podezřelým. 10. ledna 1872 tedy pět měsíců po druhé a poslední vraždě, byl na Vincenza Verzényho vydán za tykač, a ten byl hned následujícího dne zadržen a převezen do věznice svaté Agáty v Bergamu. V okamžiku zatčení měl u sebe mladík malý srp, který, jak se předpokládalo, mohl být použit při rozřezávání obou těl. Zde v malé cele byl pak zadržený muž opakovaně vyslýchán a zkoumán skupinou oslovených lékařů. Z nichž většina se s pachatelem tohoto typu tehdy setkala vůbec poprvé. Verzény popíral, že by měl cokoliv společného s činy, z nichž je obvinován. Tvrdil, že v době vražd se nacházel na poli či v kostele. Naopak nabídl vyšetřovatelům několik jiných jmen mužů, na které by se měli zaměřit tomu ovšem bylo jen málo platno. Tato šetření, analýzy, výslechy svědků i sběr důkazů probíhaly více než rok a Vincenzo Verzény, neboli blondáček, jak mu v té době tisk přezdíval, tak stanul před smírčím soudem v Bergamu 26. března 1873. Předsedal mu vrchní soudce Dona a místo předsedové Giuseppe Scopoli a Francesco Manusardi. Žalující stranu zastupoval advokát Quintavále, zatímco verzény ho obhajoby se ujali advokáti Giovanni Batista Botta a Goncildo Ondej. To, že se tento soudní proces trvale zapíše do análů italské justice, bylo předurčeno již při jeho zahájení. Brutalita, s níž si vrah počínal, byla pro tento kraj zcela nevýdaná. Zároveň neexistovaly žádné důvody, které by mohly tak nestvůrné jednání v očích zděšeného venkovského lidu osvětlit. Prostředí v němž Verzény vyrůstal sice nebylo ideální. Vzhledem k jeho společenské separaci a absenci jakékoliv četby, tedy prostředků, které by mohly vnést do jeho mysli nežádoucí představy, si všichni pokládali jednu a tutéž otázku. Kde se mohla v nenápadném mladíkovi vzít taková krutost? Občané Botanuka byli svolnější uvěřit tomu, že mladý muž, jehož tak dobře znali, byl sveden na cestí špatným příkladem, než že zlo počalo klíčit v jeho mysli již od samého narození. Případ přilákal takovou pozornost civilistů, že soudní síň, která neskýtala dostatečně velkorysý prostor ani při méně zajímavých projednáváních, byla nyní tak přeplněná, že by mezi těly zvědavých diváků nepropadl ani špendlík a neunikl ani pozornosti kapacit z odborných kruhů. Mnozí lékaři, ředitelé léčeben a nemocnic, či děkani lékařských fakult z Paříže, Montpellier či Tybingenu si vyžádali kopie zápisu soudního jednání pro účely dalšího zkoumání. Plavovlasý mladý muž vstoupil do soudní síně, aniž by na sobě dal znát sebe menší hnutí mysli a poté, co usedl na místo vyhrazené obžalovanému, si zcela bez emocí vyslechl obvinění z pokusu o vraždu své sestřenice Mariany di Luigi Verzény, ze zločinu vraždy Giovanni Moty a zločinu vraždy Elizabety Pañoncelli. To vše s přitěžující okolností, že šlo o činy předem promyšlené a postrádající motiv. Dalších pět obvinění mělo tak říkajíc vedlejší charakter. Verzény nebyl předvolán, aby se z nich spovídal, měli pouze posloužit k dokreslení vrahova profilu. Zatímco ve vyšetřovací vazbě naznačil Verzény několika svým spoluvězňům, že by skutečně mohl být pachatelem těchto činů, nyní svá slova zcela popřel. Tvrdil, že jej k těmto řečem přiměli spoluvězni a on se nechal zmást tvrzením, že zatímco každý nevinný chudák bývá nakonec odsouzen, bídáka, který se přizná, vždy propustí na svobodu. Proto a pro nic jiného tedy Verzény tyto řeči vedl, přestože s vraždami ve skutečnosti neměl nic společného. První dotaz směřoval na jeho sestřenici Marianu. K ní Verzény uvedl, že dívku pochopitelně zná, neboť spolu jejich domy přímo sousedí. Co se nějakého napadení týče, o tom však nemůže říci z holanic. nic. Nakonec se však přece jen trochu rozvzpomenul, když řekl, cituji, Seděl jsem právě na židli před domem, když jsem zevnitř zaslechl sestřenčin křik. Běžel jsem se podívat, co se stalo, a nalezl ji nahou a plačící, jak se krčí před dveřmi svého pokoje. Zeptal jsem se jí, proč pláče, a ona mi řekla, že se jí pokusil zardousit nějaký neznámý chlapík. Poté jsem se vrátil zpátky dolů a usadil se na kameni pod verandou. Cestou jsem nepotkal živou duši. Další dvě napadené ženy, obžalovaný, dle svých slov vůbec neznal a rozhodně se nenacházel v okolí míst, kde byly přepadeny. Když však přišla řeč na čtrnáctiletou Jovanu, a Verzény popisoval, že bydlela poblíž jejich statku a pracovala na nedalekém poli, ve tváři se mu objevil letmý náznak ruměnce. Takovou příležitost si obžaloba pochopitelně nenechala ujít a při pohledu na zjevné rozrušení obžalovaného vypálil Manusardy otázku, zda potom děvčeti někdy zatoužil. Vincenzo odvětil, že ne, co také s takovou malou holkou. Naposledy ji prý viděl v říjnu, když pracovala na sousedním poli. Poté až v prosinci, kdy byla již mrtva. Tehdy tedy obžalovaný mladík přiznal před početným obecenstvem, že se ve vsi dozvěděl o nálezu dívčina mrtvého těla a přišel se na něj spolu s ostatními zvědavci podívat. Popsal, že giovana nebyla oblečena a někdo ji takřka rozpáral vedví. Zaslechl prý také v davu, co si o vlasových jehlicích, ale na místě činu si žádných nevšiml. Jako další přišla na řadu Maria Previtáli, kterou přepadl na cestě do Suízia. Připustil, že dívku zná, nepije jeho vzdálenou příbuznou, popřel však, že by bys nikdy měl jakýkoliv bližší kontakt. Před lékárnou pouze zaslechl nějaké klepy o tom, že ji někdo 26. srpna povalil do jeho pole. Verzény se ostatně většinu času zdržoval ve svém domě a o tomto incidentu tedy nevěděl takřka nic, výma toho, že k němu mělo dojít kolem jedné či druhé hodiny popolední. Na otázku, co dělal následujícího dne, tedy 27., mladík odpověděl, že si přivstal na raním ši, poté se v kostele u otce Martina vyspovídal, načež se účastnil další mše, kterou sloužil Don Bortol a následně odešel pracovat na pole. V deset hodin se doma naobědval, znovu navštívil místní kostel a vrátil se zpět domů. Trochu se připotloukal mezi lidmi, aby se dozvěděl něco víc o tom krutém činu, o němž vyprávěli lidé v kostele. Na místě činu prý verzény nebyl, ale kráčel toho dne kolem a potkal zde také Giovanniho Brávyho. Na otázku, proč muže nabádal, aby se o jeho přítomnosti zde nikomu nezmiňoval, Vincenzo odvětil, že to byla zcela nevinná poznámka, kterou vůbec nic nemyslel. Popřel také svá původní slova, že v poli tehdy viděl pány Sálu a Suardiho, jak drží nebohou Elizabetu za nohy. Celou tuto historku si prý vymyslel, nepěj k tomu nabádali druzí, aby se sám zachránil. Ve skutečnosti se ale nenalézal tak blízko místa činu, aby mohl něco takového vůbec spatřit. Když byl obžalovanému předložen předmět doličný, tedy pro jímž byla žena uškrcena, zapřísahal se, že jej nikdy neviděl. Na otázku žalobců, proč se mladík tak rád potlouká po okolí sám, Verzény odvětil, že nemá rád lidskou společnost. Raději se drží stranou od všeho toho hluku a tlachání. Otec mu navíc vždy kladl na srdce, aby se od všech lidí držel dál a vracel se brzy domů. Se ženami měl prý nicméně udržovat zcela standardní vztahy, omezované pouze částečně rodičovskými zákazy. Nebyl tedy, dle svých slov, nikterak nucen pokoutně napadat jiné ženy s jistou Karolínou Markézi, s níž se měl stýkat dávno před vraždou Elizabety Paňončely, se chtěl dokonce oženit. Rodina mu v tom prý však bránila. Zároveň přiznal vztahy s jistou Angelou Taskou, která do něj byla dle jeho slov zamilována a s níž se také v době tohoto zločinu scházel. Jeho běžný život, tak jak jej před soudem popisoval, však více než ze světských radovánek, se stával z tvrdé práce na poli, na večer se vracíval domů a na lůžko se obvykle ukládal velmi časně. Neopomněl také zmínit své pravidelné návštěvy kostela a někdejší potíže s pravou nohou, z nichž se však již díky bohu vykřesal. Lékaři, kteří verzeny ho během jeho pobytu ve vazbě vyšetřovali, ovšem s tímto tvrzením že se mu noha v dospělosti sama vyzdravila, nesouhlasili. Naopak, shledávali ji jako rozšířenou a defektní. Míra mladíkova kulhání byla ostatně patrná i na podrážkách jeho bot. Nerovnoměrný otisk, nerovnoměrný otisk boty, který po sobě pachatel zanechal v případě druhé vraždy, se pak až nápadně shodoval s verzényho šlépějemi poznamenanými touto vadou. Zkoumání byly rovněž podrobeny zemědělské nástroje zadržené u mladíka v době jeho zatčení a nalezené v domě Verzeniových. Jednalo se o dva srpy a jeden menší nožík. Doktor Previtáli, který je porovnával s bodnořeznými ranami na těle obětí, nevyloučil, že větší z obou srpů by mohl být právě onou zbraní, kterou pachatel použil k zohavení a rozřezání těl. V jeho pokoji byl mimo jiné nalezen také dámský šátek, který světkyně Maria Gali poznala jako ten, který jí ten neznámý výtržník onehdy odcizil na cestě. Verzény se bránil slovy, že dotyčnou ani její šátek nikdy neviděl a tento zakoupil za své poctivě vydělané peníze na svátečním jarmarku. Poněkud problematické bylo rovněž mladíkovo alibi. Tvrdil totiž, že se v době první vraždy nalézal v kostele, což farář z Botanuka i jeho ministranti rázně popřeli. Nejdrtivějším důkazem byla ovšem svědectví dvou verzényho sestřenic, z nichž jedna jej bezpečně poznala a zložnice druhé jej viděli odcházet. Nyní tváří v tvář obžalovanému se i ostatní napadené ženy začaly přiklánět k názoru, že právě tento mladík byl o ním fantomem, který jim za vsí skřížil cestu. Poznávali především jeho kožich s lesklými knoflíky a zimní čepici. Mladík se bránil slovy, že takové oblečení přece není nijak neobvyklé. Kožich nosí ve vsi každý druhý bohačí sedlák. Ženy však trvaly na svém. V něčem, ale obviněný, jak se zdálo, přece jen nelhal. Jeho někdejší spolužák z městské školy a jediný blízký přítel Paolo Mancini před soudem vypověděl, že se Vincenzo skutečně výdal s několika místními dívkami, což na jeho zdánlivě samotářský život vrhalo docela nové světlo. Dle Mančínyho nebyl mladík nikterak zakřiknutý a zároveň ani neměl svárlivou povahu. Na poli dokázal dřít do úmoru, ve školní lavici byl však poněkud líný, často nedával pozor a nikdy se ničemu kloudně nenaučil. Vincenzo si prý kamarádovi také častokrát stěžoval, že mu příbuzní brání se oženit, především teta a strýc, kteří jej měli dle jeho slov také často být a nechávat ohladu. Což ovšem popřel jiný svědek, soused Verzéniových, zemědělec Gio Manzini, jemuž se nezdálo pravděpodobné, že by měla rodina chlapce týrat. Naopak v prostředí, kde byly tolik vyzdvihovány ctnosti jako přičinlivost a píle, byl Vincenzo oproti svým starším bratrům pro svou pracovitost na poli privilegován. Manzány doslova řekl, že ten kluk dřel jako vůl. Asi největší pozornost ovšem vzbudilo předvolání údajných verzényho děvčat, tedy mladých žen, s nimiž se měl pravidelně stýkat. První z nich byla 23-letá rolnice Karolína Markézi z Botanuka. Vypověděla, že si na Vincenzovi nikdy nevšimla ničeho podezřelého. Obvykle si povídali o nepodstatných věcech vážících se k práci na poli. Nikdy nezaznamenala, že by si mladík na někoho stěžoval nebo se proti někomu ohrazoval. Nikdy nemluvil o nepříjemných věcech a nezdálo se ani, že by se mu hlavou honily nějaké temné myšlenky. Ti dva spolu ostatně nikdy nebyli sami. Vincenzo obvykle Karolínu navštěvoval v domě jejich rodičů, či si spolu povídali u veřejné studny, kde bylo stále rušno. Na otázku, zda ji Vincenzo navštívil také ve svátek neposkvrněného početí, kdy byla zavražděna první oběť, odvětila dívka, že si nevzpomíná, ale pravděpodobně ne, neboť se toho dne nalézala v Suíziu. Také další světkyně, 23-letá Angela Taska ze Suízia, uvedla, že se s Verzénem scházela. Poprvé se jí mladík vyznal ze svých citů přibližně 12 dní před vraždou druhé oběti a přednesl jí dokonce nabídku k sňatku. Na to Angela opáčila, že neříká ani ano, ani ne, neboť si musí tak závažný krok nejprve dobře promyslet. Další setkání bylo domluveno na neděli 27. srpna. Vincenzo se však toho dne neukázal. Místo toho se po okolí jako požár rozšířila zpráva, že byla zavražděna Elizabeta Panončely. Znovu se s Verzénem Angela setkala až následující neděli ačkoliv mu stále nemohla odpustit, že jí dal posledně košem a dle svých slov trochu trucovala. Vincenzo se zajímal, zda je důvodem jejího hněvu ta nedělní vražda, načež sám předestřel, že vrahem musel být někdo místní. Třetí a poslední dívkou, která byla předvolána na svědeckou lavici, byla devatenáctiletá Anna Maria z Grignana, toho času žijící v Kasinone, která se s Verzénem výdala krátce po druhé a poslední vraždě. Na otázku, jak dlouho trvala její láska s obžalovaným, odpověděla, že dva večery, což upřímně rozesmálo všechny přítomné. I jí údajně nabízel snětek, na což Ana Maria reagovala slovy, že se zeptá otce. Porada s rodiči však příliš příznivě nedopadla a Vincenzo podle dívčiných slov toto odmítnutí těžce nesl. Mnohokrát ani Marii opakoval, že se mu velmi líbí. Nikdy se jí však neodvážil pohladit či políbit, a už vůbec se jí nepokoušel odvést někam do polí a vynucovat si na ní cokoliv násilím. Z těchto výpovědí by se tedy mohl Vincenzo Verzény jevit jako zcela běžný, jen poněkud přelétavý mladý muž. Jeho obraz z posledních dnů pak pomohl dokreslit Davide Poli. Košíkář odsouzený k osmi letům odnětí svobody za napadení, který s Verzeným strávil tři měsíce v jedné celé. Uvedl, že v prvních dnech byl jeho spoluvězeň málomluvný a zamyšlený, čas od času pouze vzdychl a postěžoval si na bolesti hlavy. Později se otevřeně rozhovořil o tom, z čeho byl obviněn, přičemž si posteskl, že jiní se dopustili nepravostí a on za ně teď musí pikat. Vězeň dále prohlásil, že nebylo pochyb o tom, že měl verzény ženy rád. Kdykoliv zaslechl ve věznici ženský hlas, začal se šplhat po mřížích, aby alespoň na okamžik onu návštěvnici zahlédl. Často také opakoval, že nemá nejmenší důvod ženy zabíjet, když může mít ve vsi jakoukoliv dívku, na kterou si jen vzpomene. Častokrát si také vcele sám ulevoval, což Poli schovývavě schrnul slovy, že všichni jsme přece jen tvorové z masa a kostí a každý má nějaké ty potřeby. Postupem času, když se vězni zpřátelili, nezřídka prý také společně v žertu zápasili, či se vzájemně pošťuchovali. Při této příležitosti prý verzény spoluvězně několikrát chytil do provizorní oprátky vytvořené z kapesníku a dle Poliho slov si přitom počínal překvapivě obratně. Byla to podle něj nicméně jen nevinná hra a on se z Vincenzova sevření po každé okamžitě osvobodil. Častěji než s ním se prý ale mladík pouštěl do podobných klání s jiným mladším vězněm jménem Fumagali. Hrádky s kapesníkem, používaným jako škrtidlo, měl tedy verzény, jak se zdálo v nebývalé oblibě. Jinak byl ovšem popisován jako klidný, vyrovnaný vězeň, pouze po nocích si občas něco mumlal ze spaní a po jedné ze schůzek se svým advokátem Botou se do své cely vrátil rozechvělý a zcela si nalíve tváři. Když se domníval, že jej nikdo neslyší, opakoval rozrušeně, že z něj snad teď ještě chtějí udělat blázna. Což byl ostatně také jeden z hlavních bodů tohoto přelíčení. Dokázat, zda byl Vincenzo Verzény příčetný a nakolik dokázal v době, kdy páchal své činy, racionálně uvažovat. Za tímto účelem bylo žalobci i obhajobou předvoláno celkem deset znalců z oboru lékařství, mezi nimiž nechyběli lékaři Alborgety, Gali, Previtáli a Terzi z Bergama, známí psychologové z Milána, Verga a Biffy, Aqualino, Griffiny, Fornasíny a Manzány z Breši. Přizván byl k tomuto pozoruhodnému případu rovněž známý italský kriminolog Cesare Lombroso, který se ve své praxi specializoval na tzv. antropologickou kriminologii, tedy rozlišování a posuzování zločinců dle jejich fyziognomických znaků. Zpráva, kterou na základě důkladných zkoumání a nejrůznějších testů vypracovali experti obžaloby, byla vpravdě obsáhlá. Já se ji tedy pokusím co nejvíc zestručnit a zároveň zachovat ty nejpodstatnější body tohoto sdělení. Tedy, že Vincenzo Verzény nepochybně jednal uváženě a byl si velmi dobře vědom toho, co činí, O čemž svědčilo jeho zapírání, opakované lhaní, podsouvání informací, které by mohly svést vyšetřovatele ze stopy, i schazování viny na druhé. Vždy si dával dobrý pozor, aby nebyl přistižen. Své činy tedy z větší části páchal ve tmě a na opuštěných cestách. Neopomenul se obezřetně rozhlédnout, zda se v okolí nepohybuje nežádoucí svědek, a činil příslušná opatření, aby nebyl dopaden. Vyjádřil se dokonce, že by raději dal přednost vězení s klidnou myslí před svobodou vyníka s duší rozervanou výčitkami, což jasně dokazuje, že byl zcela srozuměn s pravidly zákona státního i mravního a byl si vědom závažnosti svých činů. Před i po každém napadení se choval zcela klidně a soustředěně. Vrátil se k práci na poli, odešel na mši nebo se vrátil domů, aniž by výraz jeho tváře prozrazoval, čeho se právě dopustil. Lékaři se proto jednomyslně shodli, že Verzény nebyl při páchání svých zločinů šílený. Vyloučili rovněž možnou imbecilitu, která má u osob postižených touto těžkou duševní zaostalostí mnohdy za následek záchvaty chorobné zuřivosti. Odmítavě se vyjádřili rovněž k případné monománii. Cituji: Provedeme-li zkoumání Verzényho a jeho vnějších činů, abychom z nich vyvodili, s jakou silou vůle a své vole se řídil, vidíme, že tato analýza krásně odhaluje podstatu jeho vnitřních pochodů a vykresluje nám nepochybný obraz o jeho smýšlení. Pocítili-li během realizace svých útoků jakékoliv ohrožení či nejistotu, od tohoto konání upustil, projevil tedy nepochybně akt reflexe, převládající nad nutkáními jeho divoké přirozenosti. Jestliže se při pokusu zardousit první tři ženy dokázal včas opanovat, je zřejmé, že mohl chtít či nechtít podle toho, co právě vyhovovalo jeho záměrům. A rozum říká, že stejnou možnost svobodné volby měl tedy i v ostatních případech pečlivý výběr oběti, místa i času útoku, záměrná a účelná disimulace, využívání chytrosti a lstivosti, to jsou prostředky, jichž monomaniaci nevyužívají, nebo ti jejich nutkání zcela oslabuje veškerou integritu mysli a racionální uvažování. Monomaniak je hnán jedinou, pevnou, dominantní ideou, po níž blouzní a jedná zcela v souladu s ní vnímá a chápe nesmyslnost myšlenky, která jej pronásleduje a pokouší. A vynakládá veškeré úsilí, aby se jí vzepřel. Bojuje, trpí, někdy se dokonce dovolává pomoci svých bližních, aby byl zadržen a zastaven, než znovu podlehne. Mluvil snad Verzény již někdy dříve o této utkvělé myšlence, která jej nutí zabíjet? Přiznal se k ní nebo se s ní pokusil bojovat? Bylo by velmi příhodné tvrdit, že ten chlapík byl šílený, když zabíjel, a že nyní, když je předvolán, aby se z těchto zločinů spovídal, se nachází v klidové fázi. Vše ovšem směřuje k závěru, že verzényho zločiny nejsou dílem monomaniaka, ale buřiče, který si je plně vědom svého jednání a zcela se ovládá. Člověka, který se dopustil všech zločinů, z nichž je mladý verzény obvinován, způsobem a formou, které byly dříve zmíněny, můžeme v sousedském hovoru klidně nazvat šílencem, ale my ho přísně vzato odsuzujeme jako zločince. Ten, kdo je obdařen rozumem a vůlí a přesto podlehne zlým podnětům, nese za své činy vždy morální a právní odpovědnost. Konec citace. Proti této zprávě vystoupil se svým posudkem expert obhajoby profesor Lombroso. Ačkoliv se nijak nesnažil zlehčovat činy obžalovaného či rozporovat jeho vinu, nemohl souhlasit s názorem svých kolegů, že se mladík dokázal za všech okolností plně ovládat. Odvolával se na rodinné dispozice, tedy známky kreténismu, zjištěné u dvou verzényho strýců a údajnou epilepsii matky. Jediné zmínky o této nemoci však pocházely z úst obžalovaného. Obvodní lékař, jehož celá rodina navštěvovala, uvedl, že byly verzényho rodiče i prarodiče zcela zdrávy. Na to ovšem kriminolog nedbal. Pokoušel se rovněž demonstrovat Vincenzovu sníženou schopnost racionálního uvažování na pozadí své teorie o atavismu. Tu sformuloval roku 1870 po zkoumání lepky z bojníka Vilely, Kdy upozornil na určité somatické rysy, jako mohutné čelisti, vysokoposazené lícní kosti či výrazné nadočnicové oblouky, které dle jeho názoru prozrazovaly vrozenou emoční nevyrovnanost a sklony k divokosti. Kriminolog zašel se svou experimentální metodou tak daleko, že mu v průběhu předběžných výslechů, kromě zaznamenávání antropometrických údajů, měřil pravidelně teplotu, míru svalového napětí či analyzoval vzorky jeho moči. Žádné zásadnější odchylky od normálu však neschledal. Zmínil tedy pouze všeobecně známé skutečnosti jako nedostatečné vzdělání obžalovaného, jeho samotářskou a nervózní povahu a také nedobrovolnou izolaci, již mu rodiče znemožnili navazovat běžné intimní kontakty se ženami. V jeho zprávě stálo, cituji. O tom, že tento muž nebyl vždy nesporně zdráv, svědčí skutečnost, že se často dopouštěl zločinů za okolností nevhodných pro pohlavní lásku. A to jednak, co se období týče, neboť jak jsme si mohli povšimnout, tři z pěti svých činů spáchal v prosinci, a také proto, že jeho oběti by se nedali zcela označit za typy žen, které probouzejí tělesné pudy tedy většinou šlo o velmi mladé dívky nebo naopak o ženy po třicítce. To, že oddělil z Giovanni na lítka kus masa a bezdůvodně jej odhodil na vrcholu kopce, vzdáleného asi 50 metrů od místa činu, stejně jako onen usvědčující obrázek Pia IX., který nerozřezal ani jinak nezničil, to vše svědčí o strašlivém myšlenkovém zmatku, odehrávajícím se ve vrahově ubohé mysli. Dalším důkazem tohoto zmatku jsou vlasové jehlice, jejichž význam je pro mne záhadou. Pokud jde o anatomickou diagnózu, vykazuje verzény všechny znaky zdravého bergamského muže. Měří 166 cm a váží 68 kg, což je více než průměrný lombardian stejného vzrůstu. Jeho pleť je jemná a narůžovělá, vousy má řídké, ale nepříliš. příliš. Vlasy barvy tmavé blond jsou bohaté a rovněž velmi jemné. Na nejvýš jeho hlava je poněkud protáhlejší než je obvyklé, a průměr lepky převyšuje průměr, získaný z měření 120 bergamských vojáků, které jsem provedl. Nelze si nevšimnout, že zatímco levá tubera Frontalia neboli jeden z párových hrbolů na čelní kosti je klenutější, zatímco pravý je propadlý. Položíme-li tedy verzény mu na čelo obě dlaně, jedna bude výrazně výš než ta druhá. Další zcela pozoruhodnou anomálií je kornatění spánkové tepny, jaké nacházíme u profesionálních pijáků, kteří překročili věk 30 let. Verzény ovšem nepije a je mu teprve 22. Rovněž můžeme zaznamenat známky strabismu neboli šilhání na pravém oku a ušní boltec pravého ucha je menší než levý. Aniž bych těmto anomáliím přikládal příliš velkou váhu, shledávám, že jsem možná více než moji kolegové nakloněn pocitovat soucit s tímto mužem, který se všem zdá být hoden pouze znechucení. Domnívám se totiž, že Verzény nevždy plně ovládal svou vůli. Konec citace. Ačkoliv tedy Lombrozo nedospěl k závěru, že by Verzény vykazoval jakékoliv příznaky duševní choroby či nestandardní rysy, tak typické pro zločince, jak je popisovaly jeho studie, bedlivé zkoumání mladíkova stavu společně s detailními informacemi o provedení jeho vražd jej zcela přesvědčili o Verzényho zmatenosti a přechodném stavu nepříčetnosti při nejmenším tedy v době těchto činů. Když se profesora soudce Manusardi tázal, zda tedy tento posudek znamená, že je odpovědnost obžalovaného částečně zmírněná, odvětil Lombroso, že je jakožto lékař v rozpacích, musí-li některé věci vyjádřit explicitně, neboť se v tomto případě jedná o učiněný psychologický fenomén. Odpověděl tedy tak, že dle jeho názoru byl Verzény plně odpovědný za své činy pouze na začátku svého konání avšak v okamžiku vražedného delíria tuto schopnost částečně pozbyl soudce však na profesora tlačil dál dotazem jak by se k otázce odpovědnosti postavil v případě kdyby k zardoušení oběti došlo dříve než k sexuálnímu vyvrcholení které mohlo toto takzvané delírium vyvolat Kriminolog znovu prohlásil, že na takovou otázku nemůže kategoricky odpovědět, neboť veškeré podrobnosti o provedení těchto činů jsou soudu známy pouze zprostředkovaně. Z výpovědí svědků, kteří popisovali, jak se Verzény skláněl nad obětí a měl tvář celou zarudlou, aniž by v tu chvíli dbal na hluk z okolí, však Lombrozo usoudil, že k ejakulaci došlo. Závěrem ještě ujistil přítomné, že z podstaty nepřijímá myšlenku brutality motivované zlem. Pokud zkrátka není možno nalézt u pachatele žádný jiný přesvědčivý motiv, přiklání se k variantě krátkodobé nepříčetnosti. Nutno dodat, že Lombrózovi teorie, ač byl uznávaným a váženým expertem ve svém oboru, nebyly v té době v odborných kruzích považovány za zcela žádoucí neboť se zdály být vůči zločincům přes příliš schovývavé. Ač byl tedy častým účastníkem nejrůznějších soudních procesů, jeho posudkům byla ve výsledku přikládána jen zanedbatelná váha. Obhájci Botta a Ondej se tedy pochopitelně snažili využít všech dostupných prostředků, které by jim pomohly strašlivé důkazy o činech jejich klienta zmírnit. To se však příliš nezdařilo. 9. dubna, tedy po 15 dnech soudního jednání, vynesl předsedající soudce jménem jeho veličenstva Emanuela II. z boží milosti a z vůle národa krále italského následující rozsudek. Vincenzo Verzény byl za dvě vraždy a vraždu ve stádiu pokusu s přitěžujícími okolnostmi odsouzen k doživotnímu vězení a nuceným pracím, ke ztrátě občanských a politických práv, a veškerých práv uvedených v článku 3. královského dekretu číslo 2606 ze dne 30. listopadu 1865 k úhradě soudních nákladů a k plné náhradě škody rodinám poškozených osob. Diváci v soudní síni byli otřeseni. Každý očekával nejvyšší trest. Tomu ostatně mladík unikl jen o vlásek. Důvodem byla nerozhodnost jednoho z porodců, který pochyboval o jeho vině. Sám ovšem záhy seznal, jak velmi se mýlil. Nyní, když již Verzény pozbyl veškeré šance na záchranu a rozprostřela se před ním představa do životního žaláře, se rozhodl více nezapírat a poprvé odhalit pozadí svých činů profesoru Lombrózovi, který jej i nadále navštěvoval v celé a pokračoval ve svých zkoumáních. Tato otevřená výpověď odhalila skutečnosti natolik děsivé, že i otrlého kriminologa při poslechu této zpovědi zamrazilo v zádech. Verzény mu tehdy řekl, cituji. Skutečně jsem zabil ty ženy a pokusil se zardousit i ty ostatní, protože jakmile jsem jim rukama obemknul hrdlo, pocítil jsem při této činnosti nesmírné potěšení. Tu první jsem úplně nezabil, neboť jsem zakusil rozkoš, sotva jsem se dotkl jejího krku. Ze stejného důvodu zůstaly v bezpečí i ty další. Dvěj jsem zardousil, protože rozkoš dlouho nepřicházela. Musel jsem je svírat stále víc a víc, až zemřeli. Rozkoš, kterou jsem pocitoval při rdoušení těch žen, byla o mnoho intenzivnější než při onanii. Ani mi nezáleželo na tom, jestli je stará, mladá nebo ošklivá. Hlavně, že to byla žena, to mi stačilo. Tu první jsem nerozřezal srpem, jak se povídalo, ale břitvou, kterou jsem se předchozího dne holil. Ty škrábance, které jste objevili na jejich stehnech, nebyly od nechtů, ale od zubů, neboť se jí po smrti prokusoval kůži a sál vytékající krev. Poté jsem jí vykousl kus lítka, abych si jej zkusil doma opéci a pochutnat si na něm. Zabalil jsem jej proto do kapesníku, jenže mě přepadl strach, že by jej mohla objevit matka a tak jsem balíček schoval do slámy, abych se pro něj mohl později vrátit. Ty jehlice jsem na kameni uspořádal do kruhu, neboť manipulace s nimi a okamžiky, kdy jsem je mrtvé vytahoval z vlasů, byly velmi příjemné. Šaty a vnitřnosti jsem odnesl a ukryl, abych se k ním mohl vracet, protože mi činilo potěšení k ním čichat. Síla, která mě v těch chvílích nesmírné rozkoše ovládala, byla tak velká, že bych dokázal zvednout vlastníma rukama i dům a nikdo by se se mnou nemohl měřit. Tu druhou jsem neuškrtil provazem, jak se myslelo. Nejdřív jsem jí sice skutečně kolem krku hodil smyčku a užíval si, když jsem ji za sebou mohl vléci po cestě. Zardousil jsem ji ale rukama. S tím prvním případem, s mou sestřenicí, jsem se tehdy svěřil svému zpovědníkovi. Pokáral mě a důrazně mi zakázal podobné věci opakovat. O těch dalších už jsem mu tedy neřekl, neb jsem se bál, že mě udá. Místo toho jsem raději zmínil krádeže zeleniny a ovoce, jimiž jsem se mnohokrát provinil, abych se měl z čeho spovídat. Matce jsem také nic neřekl, ale myslím, že si toho nakonec všimla, protože po každém tom napadení, protože po každém tom napadení jsem měl košily nasáklou semenem. Svým obhájcům jsem se nepřiznal, protože když jsem viděl, jak jsou všichni lidé tak vehementně proti mně, Domníval jsem se, že bych si proti sobě své zástupce ještě více popudil. Prozradil jsem to jen jedinému vězni a ten mi radil, abych držel jazyk za zuby. Nejsem žádný blázen, proto jsem raději mlčel, ale v těch chvílích, kdy jsem je držel pod krkem, jsem opravdu neviděl ani neslyšel. Nechápu tedy, proč jsem Elizabetě Paňončeli zapíchal ty jehlice dozad. Ani jsem si nevšiml těch dvou žen, které mě údajně zahlédly, jak se nad ní skláním. Pocitoval jsem obrovské uspokojení a nesmírně se mi ulevilo. Nikdy mě nenapadlo dotýkat se jejich pohlaví nebo si jej nějak prohlížet a zkoumat. Dodnes vlastně pořádně nevím, jak žena tam dole vypadá. Stačilo mi jen svírat jim hrdlo a sát krev, nic víc. Do jisté míry a to mi řekl i vězeňský spovědník, je však lepší, že jsem ve vězení a zůstanu tam, protože kdybych byl venku, nedokázal bych si pomoci, podléhal bych tomu pokušení dál a zabíjel další a další ženy. Konec citace. Odsouzený Verzény tedy rázem přestal být v lombrózových očích o ním zmateným mladíkem, jehož svědomí bylo zastřeno sexuálním vzrušením, a ovlivněno fyziologickými anomáliemi. Nýbrž se ukázal v pravém světle zcela příčetného člověka, jehož od profesor nazýval ve svých studiích zcela otevřeně jako chladnokrevného sexuálního sadistu, upíra a požírače lidského masa. Verzényho výpověď také osvětlila celou řadu doposud milně interpretovaných skutečností. Například oděrky na stehnech, i jiných částech těl obou žen, které byly lékaři původně považovány za škrábance. Zajímavé také bylo, že v případě zavražděné Giovanny nikdo nepracoval s možností, že by mohla být zardoušena. Odborníky zcela zmátla přítomnost hlíny v dívčiných ústech, která byla také považována za možnou příčinu jejího udušení. Stejně tak se zmílili v případě zavražděné Dony Panončely bylo zřejmé, že Verzény začal experimentovat a zkoušel nové praktiky, které by mu mohly přinést ještě intenzivnější prožitky. Nové poznatky o sání krve a zvrácených choutkách spojených s pojídáním lidského masa byly ovšem snad ještě děsivější než vraždy samotné a ve společnosti vyvolaly pohoršení a hrůzu. Jako by se v ten okamžik naplnily ty nejčernější obavy všech venkovských lidí a doposud abstraktní postava legendární nemrtvé bytosti se zhmotnila přímo v jejich středu. V okamžiku, kdy se detaily z této zpovědi roznesly po okolí a prostřednictvím tisku za nedlouho také po celé zemi, tak odsouzeného již nikdo netituloval jinak, než jako upíra z Bergama. Skutečnost, že byl mladík fascinován sáním krve svých obětí a sám připustil, že pokud by nebyl dopaden, pravděpodobně by hnán svými touhami v této činnosti pokračoval, byla natolik odpudivá, že z ní doslova tuhla krev v žilách i ostříleným kriminalistům. Zatímco společnost byla zděšena, zprávy o klinickém vampirismu a potenciální antropofágii neboli kanibalismu vzbudily opětovný zájem lékařů. Po celé Itálii by v té době renomovaný psychiatr jen stěží nalezl atraktivnější objekt ke zkoumání, než byl právě Verzény a jeho vražedná mysl. Když byl tedy 13. dubna roku 1872 transportován do milánského psychiatrického ústavu Pia Casa della Senavra, kde měl strávit zbytek svého života, Čekala jej další série vyšetření, testů i praktikování nejrůznějších léčebných metod. od Odpolévání ledovou vodou, přes potápění pacienta přivázaného k židli do vody horké až po mnohadení izolaci ve tmě. Ať to byl záměr lékařů či nikoliv, tyto procedury ve verzéném počase skutečně probudily k životu jeho vnitřního démona. V létě roku 1873 například napadl jednoho z ošetřovatelů, jemuž se zahryzl do genitálií. Některé zdroje tvrdí, že to byla sestra, jiní zase, že muž, jemuž rozlícený pacient ukousl varle. Ať už to bylo jakkoliv, za tento násilný projev si Verzény vysloužil 40 dní izolace, které zcela rozdrtily veškerý jeho odpor a zároveň i vůli k životu. 23. července roku 1874, popřál svým druhům ve vedlejší cele jako každý večer dobré noci a o 6 hodin později, tedy kolem čtvrté hodiny ráno, její dozorce nalezl, jak bezvládně vysí na primitivní oprátce vytvořené z prostěradla přivázaného k okením říži. Ačkoliv je možné se v některých zdrojích dočíst, že právě zde skončila jeho pozemská pouť, Pravdou je, že Verzeny ještě dýchal a promptní zásah personálu mu zachránil život. Po této epizodě byl transportován do věznice Čivita Vekia, kde si měl nově odpikat svůj doživotní trest. Justice však vůči němu byla i navzdory všem okolnostem nepochopitelně příznivá a 20. ledna roku 1890 rozhodl odvolací soud, na základě apelu Verzényho obhájců o snížení trestu na 30 let odnětí svobody, doplněný o zvláštní dohled během následujících tří let po jeho propuštění. A aby měl odsouzený ještě větší radost, rozsudek odvolacího soudu v Breše z 28. listopadu roku 1896 zkrátil jeho trest o další dva roky. Podle tohoto nového výměru měl být tedy bergamský upír v roku 1901, tedy ve svých 52 letech, propuštěn na svobodu. Že se mu nakonec skutečně podařilo dožít mimo žalář, dokládá jeho úmrtní list. V němž stojí, že zemřel 31. prosince roku 1918 ve své rodné obci z přirozených příčin protože v té době nebyla v oblasti evidována žádná vražda připomínající svým rukopisem Verzényho řádění, nezbývá než věřit, že se upír během svého pobytu v Pia Casa de la Senávra a následně za mřížemi věznice Čivita Vekia svých nezvladatelných choutek po ženské krvi zbavil. Takový byl tedy příběh bergamského upíra a já vám velmi děkuji, že jste si ho vyslechli. Zároveň připomínám, že pokud byste pro mě chtěli hlasovat v anketě podcast roku, hlasování trvá až do 6. června. Udělá mi velkou radost, pokud mě podpoříte a budu se na vás moc těšit příště.